Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Švancara. Petr Švancara, kdybyste náhodou nevěděli, úspěšný fotbalista, co nám leze do zelí. Jako dneska už je to vlastně takový, jak se v Česku říká, bavič, jo. Promiňte, co to máte s vlasama? Já tomu říkám dobrý večer. Profesně Brendan Walsh. Brendan Walsh? Mladej to nebude vůbec vědět. Vy taky ne. No já taky ne. A co to je? Já tuhle Brendlovu nemoc neznám. Kamoši říkali, hned ho neuraž, když tam přijdeš. No. Tak když říkáte, že vám říkali hned, jak tam přijdeš, no, tak vím, odkud vytrvané, ale... Přijdeš... Můžu se vás na něco zeptat, pane Kraus? Můžete, teď se můžete i napít a tohle... To je moja, jo? To je vaše, no. A jako to? Ne domů, jenom tady. A tady má Bára a tady... Antonie, já mám tady ještě. Máme. Mám to podat? Máme. Dobrý, máme. Děkuji. Vás to nesere, ty vršky? Ne. A to takhle. Já to myslím tak, že, a teď se vás zase nechci dotknout, přece my, co máme ten nos, tak jak jako větší. A když to z té flašky pijeme... Vy se se mnou nemůžete měřit, pokud... Vy se svým pršáčkem, jako si tady... Máte pršáčka, jste takový naondulovaný, ale se tady se mnou nemůžete... Ne, tak já jsem si na tyhle ty svinstva zvyk, že to mám takhle podél obliče a používám to jako opěru takovou. Ale já jsem párkrát zkusil to urvat, to nejde. Nejde to urvat? A nebo urvete půl tý lahve kvůli tomu. A ještě se polijete. No ale víte co? To je tak strašně důležitý ekologicky, že tam to víčko nejde vyhodit. Že někdy musíte vyhodit celou tu flašku s tím. No, ale počkejte, já jsem právě chtěl říct, že vy se dneska už vlastně hrnete mezi baviče, že jo? Ne, hrnete, vy už tím úspěšně vystupujete. Tak cucla, jakoby cuclo, společnost. Společnost, a tak je pravda, že pro lidi to je vtipný a zábavný, tak je to baví. Děkuju. To je u fotbalisty zajímavý. No tak já jsem vždycky byl takový už od malička, že jsem měl hrát srandu a vlastně přes ten fotbal. Já znám hodně lidí, co měli rádi srandu, ale moc srandy s nima není. Oni mají rád, jako máte rád holku, ale ona vás nechce, znáte to. To znáte, ne? Znám to, jo. Neznám teda. To je díky té vlně, to neznám, ale... No ale je to vlna, ne? Je to načesaný. Je to načesaný, nadělovaný. Já to vidím, jako... No celý odpoledne jste na tom dělal, no. Paradoxně se budete divit 5 minut, protože já opravdu jsem hlavně chtěl u všeho vždycky dobře vypadat. To jsem se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že vám to sluší. Já se omlouvám, ale vy si myslíte, že vám to sluší? Jo? Než se pohádáme. Mám pro vás... A to mě taky zajímalo vlastně, co s těma dárkama děláte. Už tak se to dá dát do toho bych vám po vašem řekl, že do toho vám je ovno, no ale... Aha, vydal a kdy jsem... to vyjde česky? Já jako rozumím, jo, ale... Já jsem tam dal trošku tu praštinu. Jo. Praštinu? S měkým jí? Jak se to řekne? Slušně. Ne, jako já jsem na začátek napsal věnování, chtěl se napsat Žankovi věnuje, jo? Jo, to jste hodnej. A vy víte hovno, ne, co je Žanek? Jo. Tak jsem tam dal, protože děkuju, mám velkou pokoru, tak jsem napsal panu Janu Krausovi. Si to nepamatujete, já vám to můžu říct. Jste to psal asi před chvílí, ne? Ne, já si tam nějaký i. Měl... Jste hlavičkoval hodně? Dostával jsem balonem do držky. Já jsem se snažil
to jako nerozhodit. Ne, tak o tom víc si teďko žádný. Já samozřejmě jsem to neovlivnil, když mě chtěl někdo naložit, jo? No, to je jasný. Ne, tak to vám moc krát děkuju, to mě těší, to si rád přečtu. Jsem přesvědčený o tom, že to číst vůbec nebudete, ale... Takhle, já se zeptám umělý inteligence, co si o tom myslí. A když mě řekneš mancaru nečti, tak to nebude. Ne, ale to popisujete ten váš život s tím fotbalem, ne? Je už je druhá knížka, já jsem první měl o fotbale, o historky z fotbalového podsvětí, pod prostředí, tak. A toto je po kariéře, protože já se úplně fotbalu zas tak jako nevěnu. Někdo se věnuje trénování a ale vy děláte, komentujete fotbal, že jo? Komentuju fotbal, ale blbě. Taká tohleto. Blbě, protože já jsem třeba dostal nabídku první, jedna z prvních nabídek byla v jedné televizi, která to dělala dlouhodobě v pořád. A já vlastně nevím, jestli se tady může říct, a tak to radši... A můžete říct všechno, my to pak vyházíme, no. Jo. No a začal jsem hrajo, majo, hážo, střídajo, dělajo. No to nemůžete. My tady máme nějaký zákon taky o úředním jazyku, víte? O poločase už volal šéf a říká, můžete toho blba vyhodit, nám tady chodí maily. No, to věřím. Já jsem tenkrát ještě mail neměl, tak jsem nevěděl, co to je. No, ne, to věřím, protože tomu rozumí jedna osada, že jo, to nejde. No, ale vlastně mě to i Brňáci trošku vyčítají, že vlastně, aby vy jste mě tady rozuměli, jo, tak musím... No, my dáme titulky, když tak, nebojte se. Já jsem se koukal, vy jste hrál v Brně, že jo, v FC Brno. FC Brno. No, jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Já jsem kde? To je show... Za Lužánkami nebo co? To je show Pepi Bicana nebo co to je? Jak se to jmenuje? Zbrojovka Brno. No, Zbrojovka Brno, no. Tak já myslím, že to je FC Brno. Že to je nově FC Brno. Ale máte pravdu, jeden čas se to tak jmenovalo. No, když jste začínal, no. To se jmenoval Zetor Brno. Jo, tak vy tam furt dáváte nějaký přístroje před to. Zbrojovka Brno, Rengen Brno, ale furt... Rengen Brno. No to bude, no. Ale... Vy jste pak vždycky hrál ještě někdy jinde, ale vždycky jste se vrátil do Brna, že jo? No, protože jsem hrál v útoku a když vlastně nedáváte ty góly, jak oni vás posouvají dál. No, a když to nejde, tak zpátky do Brna zase se rozjet a zase jinam. No, nebo jsem byl vlastně, já jsem byl jenom dvě zahraniční angažmá. Jsem byl na Slovensku půl roku a v Praze, no. No tak ale aspoň jste viděl kus světa, že jo? To je pravda. Kdo to v Brně může říct, hele? No tak jezdíte po celé republice. No, musím. To musíte. Tady děláte tiki-taka, že jo? Děláme tiki-taka, takže to je taky pěkný. Děláme to i v halách, takže mám z toho všeho radost. Baví mě to, baví Ale bydlíte v Brně? Jasně, já nemůžu žít tady no, s váma. No to chápu, no to nejde. S váma tady, tady nejde žít. Ale my bychom vám nedali vízum ani. Tak... Já jdu. Já jsem z toho tady úplně vyřízené. Proč? Já jsem onehdy šel na Karlův most a přišel takový kořeň, měl na hlavě takovou bílou čepicu, pruhovaný tričko, jiné barvy pleti, jestli to takhle můžu říct. A říká mě, jestli se nechci jít svést na Vltavě na loď. Ty vole, kde jsme, to je Vltava a Česko, ne? No. A proč mě to říká Černoch anglicky? Podívejte, on když viděl vás, tak ho to napadlo. Jinak to nedělá. A on si ne, říkal, počkáte. Ty bláho, ten vypadá na čvančaru a šel po vás. Čvančaru, jo? No. No, ono švancara a čvančara, to je podobný. Je to skvělý. Ne, to on vás otypoval, říkal si toho, zkusím svést, on by vás nikam nevez, on by vás jenom obral. Mě to nevadí, pane Kraus. Jen do mě, pane Kraus. Ne, akorát to vám to nepřijde divný, že to i pro toho Pražáka to musí být divný, že se chce zvést. A nás neoslovujou, oni čekají na Brňáky. Jo, ještě to stálo tácek. Tam se říká brněnská parta a my vůbec jako nepřijdeme s nima do styku. Vy mě dáváte s tím Brnem. Ne, ale oni to poznají na první pohled. Někdy to bývá tím účesem. S tím na... Kulejce to... Nevíte co je? Všim jste si, že většina Brňáků? Já to nevím, jestli má většina. Má tenhle ten trolej? Trolej? No. To mě říká frajer, který to má od stehen. No to je, nebo to je nějaká hitovka teďko? Toto valí jak svině. Toto valí. Pro ty, co vůbec nevíjou, tak Brandon Walsh byl
jeden z lídrů Beverly Hills 920 a teď se to vrátilo. Přišlo to z Itálie, ne z Francie. Jste řekl hodně teď takových zeměpisných faktů, že si to musím projít. Ale krásný jsou větí na mě. Ne, na vás to bylo úplně, já jsem úplně žasnul. Děkuju. To vypadalo, že začínáte nějakou velkolepou přednášku. No, ale tak jinak bydlíte v Brně, máte tohle, toto. Fotbal komentujete tady teda v některých těch pořadech. Ano. A pak jezdíte na ty vystoupení a tak se vám daří dobře, ne? Tak jako z hlediska toho, že jste byl původně fotbalista, tady takových fotbalistů moc není. Co by mohli jezdit totiž, a bavit lidi? Já totiž teď vážně mě baví, mám rád lidi. Takže mě baví pořád ten kontakt s těma lidma. A vlastně prošel jsem si nějaký toho reality show, že jo, takový ten ostrov. Jo, vy jste byl na tom ostrově, vy jste byl tamhletom na té mučírně, že jo? Já to považuji jako za zážitek, je to nepříjemný, ale je to, není to úplně mučírně. Proč to furt takhle děláte s tou knížkou? Já zkouším, jak je vázaná. A zase bych vám zopakoval, že do toho vám je hovno, no. Já si tak říkám, jak to má udělaný, dobře, no. Je to... A dobře to je udělaný, o to dělalo i Kipsilon Z, ty tak, znám taky, no. Jsou... Tomáš, který to psal, si myslím, že to udělal hezky. No, tak dopověste toho trosečníka, nebo jak se Survivor, že jo? No tak bavili jsme se o tom, tak mám rád lidi, snažím se být jako pomáhat. A to, když jdete na Survivor, to není, že máte rád lidi. To musíte to vypadá, právě... že máte rád přírodu. To musíte o to víc. To musíte o to víc, tam hlavně protože se... vás je tam 11. Jo, tam se nežere, že jo? Tam se nežere. Se no to je katastrofa. Lidi si myslí, že se tam Bůh ví, co dělá, ale fakt tam není vůbec nic. Máte dvě lžičky rýže, to znamená jedna, dva a řekneš si zase druhý den. Jo, díky. No, to bych si řekl o letenku. No. A pak tam máte, vlastně sbíráte celou tu soutěž, sbíráte kokosy, který už nesnášíte druhý den odpoledne. No to chápu, to věřím. A ještě vás to jako protáhne, jo? To znamená, jestli si myslíte, že si doma děláte míchaný vajíčka a máte, dáváte tam máslo nebo olej, že to je mastný, tak věřte, že hovno ze Survivoru je 10x větší. Takhle. A pozor, a nejde to udržet. Já bych se jenom zeptal, Petře, tyhle problémy měl každý nebo jenom vy? Já si myslím, že všichni, protože jsme se pak potom třeba pátý den bavili a on ten kokos začne působit na to tělo. A když se třeba v noci probudíte a není měsíc, takže tam vlastně nic nevidíte. A vlastně domluva byla, že budeme chodit do moře. A myslíte si, že jsou tady ty vrtulníky, že to tam jako prostě valí, tak jak jsme na to zvykli z domu. A že je to takový to... Vy jste teď u prdů, vy jste u prdů, no. Teďko. No, ale on to nebyl klid, vy jste se už posral. Protože... Jak je to mastný? Vy byste tenhle pořad mohl rychle dostat na podlahu. Jak je to mastný, ten kokos? Já bych to nechal. No. Tak vy jste se zeptal, no. Ne, já jo, mně stačilo ťuknout, no. Ale tak máte děti tři, že jo, mám tři super děti, mám. Jsou vaše a tak? Mám koně a psa. Koně a psa. Koně, psa, tři děti vaše. A pes je můj největší miláček. Máte psa? Ne, já mám rád děti. A vy máte psa? Mám psa, je takový specifický, protože to je kříženec. A pozor, teď vás překvapím. Labradora s jezevčíkem. Jde to. Takhle, to jste... A pozor, táta byl jezevčík. Gratulujeme. To je borec, co? Paradoxně se budete divit, ti, co mají křížence, tak to potvrdí. Jezevčíků je jako hodně namixovaných právě v těch různých. To je s Yorkshirem a... No, ono to fakt jako... Je to moc už tady tohle? Se baví. Ne, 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 já to s napětím poslouchám, co všechno víte o jezevčících. Jsem u veterináře a říkám, to je divný, on vypadá jak jezevčík a jako labrador. On říká, to máš pravdu, je to prostě labrador s jezevčíkem. A pak jsem hledal vlastně toho majitele, kdo mě to prodával a říkal, že tata byl jezevčík. Já jsem koukal, že velká šaráda byla to vaše rozloučení, to bylo nějaký krásný, tam bylo plno lidí, bylo asi 35 tisíc lidí. Věřte, že jsem nebyl takový fotbalista, abych měl tam tolik, ale nebylo to úplně o mně, bylo to o vzkříšení toho stadionu za Lužánkama. Já byste využil toho, že se obnovu. Držíme vlastně, a to je taková historka, držíme vlastně krásný rekord, protože my jsme prodali 22 tisíc vstupenek a tam bylo 35 tisíc lidí.
Řekněte mě, v Guinnessově knize je někdo někdo takové, komu přišlo 13 000 lidí někam na černo? Takhle, já bych vám řekl, že jste si tam prohlídli zblízka českou šedou ekonomiku. To je dovednost, kterou nám nikdo nevezme. Bylo to krásný a strašně za to všem děkuju, protože to byl hezký zážitek. Ale tohle je pozitivní, že přijde o tolik tisíc lidí. Já jsem tam neměl žádný ty turnikety ani ty pořadatele, protože by ta vstupenka stála. My jsme měli 99 korun vstupenku. A jsem, kdyby jsem udal za 9999... Tak by tam oba dva přišli. Tak by to bylo úplně stejný, ale nebyl bych tady, ale na Bahamách, vole, s černoškama, vole. A to máte takový skromný sny na Bahamách s černoškama. Před chvílí jste nadával na Černocha na mostě. Petr Švancara! Děkuju. Tady máte, Petře, ještě tohle. Děkuju vám moc krát. No. Jak se to řekne brněnsky, že to vyzumknete nebo něco? Thank you.